Takže čau lidi, já vás vítám u nového videjka a toto videjko bude z hry Critical Ops. Tak já jsem si to teďka stál a nevím vůbec co to můžu očekávat. Takže si myslím, že se pustíme do tutoriálu, který nám to nabízí při startu. Ano, je to tutoriál. Tak jdeme semka. Takže jsme na střelnici a máme se trefit zřejmě do těch terčů, co jsou tady. Jdeme na to. No, takže toto je AKčko. Hoho. Jdeme na další stanoviště. A toto je házení granát. Luxuzené na první pokus. Jdeme pryč tady. Tady tíká nějaká bomba. Jasně. Tady jsme zneškodnili bombu. A vypadá to, že teď položíme se. Výborně, takže dokončili jsme tutoriál. Dáme play. Si dáme třeba 30 kilnem. Jo, OK. Je tak. Aha. Nemáme na to nějaké ty jejich penízky, co tady jsou. Games. Si dáme třeba tady toto. Se připojíme do nějaké hry.
Vypadá to, že to je nějaká multiplayerová hra. To vypadá, že mám vydat quick play. Aha, quick join. Si počkáme, až se nám to načte. A pak se pustíme do bitvy. Absolutně nevím, co to bude. Si vybereme třeba teroristy, těch víc. Vzhledem k tomu, že to neumím teda. Co? Je počkat, aha. Co? Tak toto jsem teďka nepochopil. Se připomíná třeba k tomuto, třeba to půjde. Si bereme ty counter. A už hrajem. Tady to je dobrý. A co teď s tím? Tak počkat, že nehrajeme my. Hraje nikdo jiný. Asi musíme počkat, až dokončí bitvu. Se aspoň podíváme, jak se teroristi vyhráli. A teď hrajeme i my. Jdeme si zabít nějaké. Nás zabili. Si dáme ještě jednu.
musíme přihodit nějakou spraň, jak se to dělá. My vlastně nemůžeme, my nemáme nic. Musíme něco koupit. Pistole. Ne, nechceme něco pořádného. Tady si dáme tady. Jo, a my nic jiného nemůžeme. No, takže v tom případě asi to bude dobrý. Jsem hrál za co? Teďka hraju za policajty, což vím. Už lepší. Koho jsme zabili? A někdo zabil nás. Ale máme jeden kill. Tam radši nepůjdeme. Jestli je se nás zabili. Fire in the hole! To přepravil. Je to trošku těžší, si zvyknu na to ovládání na mobilu místo počítače. Si myslím, že si na to zvyknu chvíli. Až budu mít trošku lepší. Si vyhrajem, protože už je jenom jeden policajt.
planting bomb. The bomb has been planted. Tak já si myslím, lidi, že pro tento díl by to bylo a určitě se těšte na další videjka z této série. Čau.